Krásný den, přátelé. Já bych se s vámi chtěla podělit o včerejší úžasný zážitek a možná vás i trošku inspirovat, protože je o vesmírných objednávkách neboli o splněných přání. Jinak pro ty, co mě neznáte, tak mé jméno je Marky, já říkám si Marky Dvojplamen a Dvojplamen z toho důvodu, že jsem poznala mého duchovního partnera, vlastně člověka, díky kterému jsem se poznala taková, jaká doopravdy jsem a probíhala vlastně od té doby má transformace a od té doby se s vámi dělím. A jinak pro ty, kteří mě třeba výdáte poprvé, tak jenom bych chtěla sdělit, že to, co tady říkám, tak nejsou žádné univerzální pravdy, ale v podstatě... Jsou to cesty, kterými jsem si prošla, které mě transformovaly, které mi pomohly a nejen mě, ale i spoustu, spoustu lidem. A co se mi třeba včera stalo? Možná jste už četli příběh na Facebooku Marky Dvojplamen, kde jsem dávala příběh, který se mi včera stál. Po 15 letech se mi ozvala kamarádka z Malty, kde jsme spolu pracovali a jelikož je nyní úspěšná fotografka tak a vrátila se tady, protože to má nějaké zakázky, tak mi nabídla, že mi udělá nějaké fotky na mé nové stránky. Můžete se podívat, je to www.marky-cz, za které jsem velmi vděčná, protože vlastně vznikly i díky vám, protože díky vám, což jsem vám chtěla moc poděkovat, vznikl i vlastně tenhle kanál, bez toho by to neexistovalo. A tak jsme šli nafotit nějaké fotky a zmínila se mi kamarádka, že večer jde na koncert a na koncert Adama Jurici, což je můj oblíbený zpěvák a muzikant. Tak jsem neváhala a řekla, že teda jestli mi vadit, tak půjdu s ní. A jelikož jsem se ten den dopoledne Dívala na video od Sandry Pogodné. Jestli ji znáte, doporučuji. Je to úžasný človíček, který momentálně také prochází transformací. A já jsem zrovna poslouchala nebo měla zaplé video a bylo o splněných přání. A můžu říct, že mám velkou zkušenost s tím, co vlastně Sandra povídala. A pokud půjdete na mé stránky Marky Dvojplamen, tak tam mám i e-book ke stažení zdarma, kde vlastně vykládám celý proces toho, jak jsem se dostala k těm splněným přáním a jak mi vesmír začal dávat to, o co jsem vlastně žádala. No a včera, když jsem poslouchala to její video, tak jsem si řekla, dlouho jsem si nic nepřála, tak by bylo fajn, kdybych zažila večer něco úžasného. A pak jsem na to zapomněla, jela jsem na dané místo do Ostravy, do klubu Garáž a kamarádka mi tam donesla i fotoaparát, na kterém byly vyfocené mé fotky. A tak jsem se na ně dívala a teď nás tak nějak napadlo společně, že by bylo fajn, když už teda jsme tam na takovém úžasném koncertu s takovou celebritou, tak by byla škoda to nevyfotit. Tak uh, jsem se chopila samozřejmě šance a šla jsem nějakým způsobem najít majitele uh, toho klubu a viděla jsem tam tři takové muže, tak jsem si říkala, tak ti to určitě budou vědět. A zrovna mezi nimi byl pan majitel. Marcel Woodman, kterého možná tímto zdravím, jestli se bude na video dívat. A, a bavila jsem se o tom s ním, že mi přijela kamarádka po 15 letech z Malty, že fotí a jestli nebude vadit, že udělá nějaké profesionální fotky a že jim to potom pošleme. Samozřejmě pan Woodman souhlasil, no a já jelikož také miluju focení a chtěla jsem si to vyzkoušet, tak jsem vzala foťák od kamarádky, která mi ho půjčila a šla jsem udělat pár snímků. Dostala jsem se samozřejmě tím pádem i do zákulisí a tam, kde jsem teda běžně přístup neměla. A jelikož jsem vešla za ty závěsy k tomu pódiu, a viděla jsem tam zrovna přicházet Adama Ďuricu a vlastně předskoka na jeho, tak jsme, myslím, že to byl Michal Kindl, tak jsem jim udělala právě fotky a Adam Jurica mi řekl, že je super, že jsem tam, protože si sebou nevzal svou osobní fotografku a že bude rád, když mu nafotíme nějaké fotky a potom pošleme. Takže jsem celý večer, než mi tady došla baterka, fotila a dostala jsem se opravdu i do VIP míst a seznámila jsem se právě i s majitelem a s ostatními lidmi a můžu říct, že to byl úžasný zážitek. Takže pokud chcete vyzkoušet, jakým způsobem dávat ty vesmírné objednávky, protože spoustu lidí vím, že to zkouší a potom si říká, že to nefunguje a nebo jsou netrpěliví. A chtěla bych vám dát možná takový jeden návod nebo recept, který je osvědčený, o kterém právě se zmiňuje i Sandra Pogodová. Tak, jestli jste třeba neviděli její video, tak opakování je matka moudrosti, takže vám to řeknu ještě jednou. Ona uvádí takový jeden příklad. V podstatě postup je velice jednoduchý. Popisuje, že když půjdete třeba s kamarádkou, s kamarádem, partnerem do restaurace, a půjdete si třeba objednat pizzu, přijde k vám číšník, pozdraví a zeptá se, co si přejete. No a vy mu nadiktujete přesně, co chcete. To znamená, chci takovou pizzu, chci to s olivama, nebo chci to s kukuřicí, chci to s masem nebo bez masa. A vlastně si tam naházíte všechno, co potřebujete, poděkujete a vlastně číšník odchází do kuchyně. A co potom uděláte? Utíkáte potom za tím číšníkem a do kuchyně za tím kuchařem kontrolovat? Jestli vám to donesou a jestli vám donesou všechno přesně tak, jak jste si řekli, a kdy vám to donesou, anebo na to zapomenete a bavíte se s tím, s kým tam jste. A to je vlastně ten princip té vesmírné objednávky, že můžete vyzkoušet každým dnem třeba. Nemělo by toho být moc, mělo by to být taková jednoduchá věta. Milý vesmíre, přeji si dneska večer zažít úžasný večer nebo milý vesmíre, nevím si rady, ukaž mi cestu. To třeba také velice funguje. Milý vesmíre, v lednu příštího roku samostatně podnikám. Nebo cokoliv, co vás napadne. Jo, v létě bydlím někde v přírodě. Děkuji. A nechte tomu vesmíru, ať to udělá. Netlačte na pilu, nechte to být a ono to přijde. Budu ráda, pokud mi samozřejmě napíšete, jaké máte zkušenosti. Vy můžete inspirovat i ostatní. A nyní jsem také dokončila můj e-book, jak překonat bolest rozchodu a odpoutat se. Takže pokud vás to zajímá, tak se můžete podívat dolů pod video, je tam odkaz. A najdete ho vlastně i na mých stránkách, jak jsem zmiňovala, www.markydvojpamen.cz. Takže doufám, že jsem vás aspoň trošku inspirovala. Mějte moc krásný den a ať se vám stane něco úžasného. Ahoj.